Ahoj nebo dobrý den. Dnes konečně pajkové počasí. Místo těch voněvek a sluníček. Takže dneska masakr v lese. Byl jak mejdlo a nechtěl jsem zase riskovat nějaký úrazy. A už jsem se tady jednou vymajs, to bude asi tady, anebo tady, to ještě nevím. Takže jsem to radši převedl pěšmo. Ještě trošku podzimní počasí, aby to nebylo pořád taková voněvka. Bahno, voda, déšť.